Já mám prostě v hlavě už asi 2 dny jednu věc, kterou bych chtěl hrozně říct, ale kdybych se u toho nějak jako roztekl, tak sorry. Prostě já jsem měl v životě takové období, kdy jsem s muzikou skončil, kdy jsem přestal zpívat, přestal hrát, přestal jsem chodit po nocích, protože jsem měl pocit, že už mě to absolutně nebaví a že mi to nic nedává. A prostě před 7 lety za mnou přišel Tomáš a Martin tady na Kulturák do Brudu, dali jsme si spolu pivo a řekli, pojď to zkusit, jako. Já jsem říkal, nejdu, prostě ne, už ne. A tak jsem prostě, já nevím proč, ale šel a během 7 let jsme spolu prožili hrozně moc krásné chvilky, já bych jim za to chtěl poděkovat, že mě dostali zpátky do života, takže... A jelikož máme mezi náma kluka, který tu není, ale který nám píše texty a on to moc dobře ví, ten Dacan, tak napsal písničku, která se jmenuje O nás. A není nic jednoduššího, než říct, že to fakt o nás. Jdeme na to. O nás! Dobrý den! A už by se klidně mohli skákat, ale... Věcí, který život dává. Skoky jsou zase trochu delší galoty, o něco menší ráno se o něco vzdává. Víc nebo méně je nám jednou to sčítá, mít radost říct, co se mítá. Příč nad hlavou, někdy nebe otevírá, znát cestu svou, často křídla v nocích svítá. Den, vodní noc, další dveří tváře dává, máme tu moc a dost to s náma válá. Co se jiný skrylo, váženě, že nelidi dá. Umění je síla okamžiku, chcem to mít asi trochu